Naším prvním hostem je herečka Eva Josefíková. Tak já rovnou v úvodu taky tě tady vítám. Koukám, že jsi vybrala tu horší stranu, nedá se nic dělat. Každopádně ten kyblík by měl být trochu vidět. Vidíte, kde lajkovat, kam to směřovat? Teď Prokop přinesl catering. Snaživej kluk, děkujem. Důležitá záležitost. Když se vám cokoliv bude líbit, co Eva tady pronese, neváhejte, hoďte to po ní. Ty jsi si jistě všimla, co teď přinesl na naší umělecké malířské paletě Prokop za catering. Jsou to 4 druhy slaniny. Já jsem se doslechl při rešerších, jsem vlastně narazil na jeden z mála rozhovorů, kde ti dovolili říct i něco jiného, než jenom s kým chodíš, na to, že máš ráda slaninu. Máš ráda slaninu? Nekonečná ta prskavka úplně. Pardon. Je to tak, mám ráda slaninu a mám ji ráda ve dne i v noci. Takže děkuju, moc pěkné přivítání. To je hlavně pro tebe. Je to i taková malá soutěž, jestli když tak rozeznáš potom, až budeš mít chuť samozřejmě ty různé 4 druhy slaniny, všechny jsou to kvalitní výrobky, já vím, co to je za výrobky a budu to bedlivě střežit. Dobrá tedy, tak mám už začít? Prosím, já bych to můžeš koštovat. Vlastně. Ano, ještě je taky otázka, od jakého výrobce jsou ty výrobky? Vůbec to. To nemůžeme říct. Vůbec vlastně na Radovej je už vlastně velmi hraniční už ta věc, že vlastně je tady přítomno to maso jako takový, já nevím, jestli si uvědomujete vůbec tu tíživost té situace. Já jo, vlastně poměrně. Ale prosím. Tak děkuji, já si teda tady uzmu. Sklepou se vám trošku ruce, to se mi líbí. Ano, já jsem velmi nervózní, doufám, že ta slanina to ve mně nějak spraví, takže dobrou chuť. Mně je jenom trošku trapné, že tady budu baštit sama, tak no, pokud... Na trapnosti je to celý založený. Tak to je bezva, tak to jsem tady správně. Takže prosím, pánové, vy tež. Já vím přesně, no já potom si vezmu taky prosím, časem. Vy další nabídněte. Na mě je to vidět trošku. Tak popatrně, je tam pára. Pasáže pro rádio, ale to se nedějte hlavou. Teď se o to lépe se vám s tím bude mluvit. Když máme za sebou vánoční svátky, řekněte mi, vy jste, nebo ty seš, my jsme si řekli, že se budeme tykat, ty seš z Uherského Hradiště, Morava, taková žoviální, dalo bodrá, by se říct, bodrá. Máte tam nějaké vánoční zvyky taky? Mm-hmm. Dodržujete to? Trošku natáhni to. Kromě jedení otázku, slaniny. Musí se dožvíkat lehce. Pardon, děkuji, je opravdu výborná. Tak já jenom prozradím, to byla farmářská slanina. A to ona věděla, to si nemusel říkat. A jo, promiň. Pojďte. Zvyky. Zvyky vánoční zvyky nějaké máme, ale jsou takové klasické a nejsou nic moc extra a je to vlastně založené na tom, že se fakt potkáme celá rodina. Já si musím ten mikrofon chytnout oběma rukama, pardon. Klepinger, to má Dan od dětství. A alkohol přijde později, co ono se to pak sklidní. To je bezva. No pojďme, takže rodina, no, zajímá vás ano. To, jak baví vás ty věci vůbec? Máte k tomu nějaký vztah? Těšíte se na to? Mě to baví moc, já jsem si myslela, protože já mám o 7 let starší sestru, takže ta už je z domu docela dlouho, takže já jsem vždycky doma zůstala s těma rodičema, kteří jak odbyde 7. hodina a začne první pohádka a dárky už jsou rozdané, tak ty vždycky jako usnou, takže jsem měla pocit, že je to takové... Řekněme trošku nudné pro mě, ale loni jsem vlastně poprvé na Vánoce doma nebyla a až tehdy jsem si uvědomila, jak moc mě to chybí. A takže to je hlavní, no a taky hlavně mě chybí ten smažený kapr a ten bramborový salát. Co vám v Praze nelíbilo na Vánoce? Ty jsi se ho nepřejedla za tu dobu? Ne, my jsme toho plný všichni, já už to nemůžu ani vidět. Ne, to já se tady těch věcí nepřejím nikdy a vždycky se strašně moc těším na ty Vánoce, že, protože my třeba máme jako několik chodů, nebo respektive máme první tu vánoční štědrovečerní večeři, pak se rozdají ty dárky a pak se ohřívá v mikrovlnce další kapr. Další porce. Oblíbená pochutka. Právě, no. Jsme možná neměli říkat ani. A po té pohádce večerní, tak to je zase ještě další kapr a případně ještě přijde dalších, já nevím kolik, decilitrů polívky, takže já opravdu... Může blbě teď teda, když to poslouchám. No ale je to, to se musí, to se musí. A pak se právě moc hezky spí. Spí. No. To mě moc nejde. Takhle jste na Silvestra taky poprvé v Praze teďka, dneska.
Dneska... Takhle, já jsem vlastně předevčírem odletěla pryč. Jo, tak. A kam prosím vás? Tě. Prosím tě, pravděpodobně uvidíme, bude to asi nějaká... Moment, bude. Teda takhle, je to, jsem teď, máme živák. Jo, no, máme právě, živák a nervák trošku, je to pravděpodobně, takhle určitě, no, je to z Bali asi. Z Bali teda nakonec, no. Tak to je pěkný, houby, lehká psychedelie, to se mi líbí, jo. Odpočinek, krásný odpočinek. Hlavně mít dobře zbaleno, víš, na to Bali. No nic, já bych se ještě rád chvíli motal okolo té vepřovice, okolo toho vepřového, vůbec to prase se tady bude tím silvestrovským večírkem tak všelijak prolínat, všímejte si toho, na konci si je spočítáme, kolik se objevilo prasátek, zlaté nebude žádné. Chci se zeptat, při natáčení seriálu Modrý kód, vy tam šijete lidi a šijete tu prasečí kůži. Jak se vůbec šije prasečí kůže? Strašně blbě, obzvlášť, když ji zrovna vytáhnou z lednice. Tak to jde fakt jako hodně špatně. Ale jinak by to prej mělo být docela podobný jako ta lidská. Já ji mám, na třech místech ji mám. Fakt? Já jsem boural na kole, když jsem měl asi po druhý životě na kole, bylo mi 22 let. Aj. Tak jsem jel v Rumburku na kole v takových serpentinách. Oni jsou vyhlášený, ale já jsem to nevěděl, že jsou vyhlášený. A taky, když někdo sedí třeba po druhý na kole, tak jede, že mu to jde, že si myslí, že to je dobrý, že takhle je to správně. No a nebylo, vidíš to, tak pro mě museli přilítnout a tady třeba... Poznal bys, že tady mám prasečí kůži? Takhle to neumíší, ne? No, odborníci nejmenované nemocnici. Nic jsem nechtěl přerušit vlastně. Takže Modrý kód je takový trošku guilty pleasure, kouká na to hodně lidí, co znám. Je to víc guilty nebo pleasure, podle tebe? Je to víc guilty, ale ne, tak protože to pleasure pro mě to bylo... Seriál z lékařského prostředí, kdo nevíte, samozřejmě. Jak jinak v Česku? Tak, pokud tam nestříká krev, buď z pacienta, nebo z mrtvoly, tak z mrtvoly té krve moc nestříká, ale... Taková ta čerstvá... Rozumíme si. Rozumíme. No, taková ta čerstvá mrtvolka, tak. Přesně tak. Teď jsem zapomněla, proč je to víc guilty. Protože jak jsem do toho naskočila, tak jsem vlastně vůbec nevěděla, do čeho jdu. A naskočila jsem a hodně mě to zaskočilo. Takže pleasure to rozhodně nebylo. Takže... Budeš tam hrát dlouho? A to se musí na to koukat? Má cenu vydržet u toho? Nebo... Já se tam zase vracím teďko. Zase se vracíš. A jenom na chviličku. Připomeň pro ty, kdo neviděli, jakou roli tam zastáváš, co tě čeká ještě. Takže já tam hraji lékařku Lucii Krutinovou, která má trable s muži a to je asi tak ve zkratce všechno. To je tak všechno. A to, co se to... Prasečí kůže muži, to stačí poměrně, ne? To, ano, ano. To je taková výživnější role na český poměry. Je to tak, no. Někdy je to i pleasure potom, ano. Ale to mě napadá, podle čeho ty teda volíš ty role a věci, ve kterých budeš hrát? Jde tam hlavně o složenky, nebo jsou to pro tebe nějaké výzvy osobní nebo profesní? Jak si vybíráš? Protože jsi obsazená docela dost ve filmech, v televizi, neznám vlastně tvoji divadelní kariéru, tak co je tím hlavním? No... To záleží, jaké je zrovna období. A hlavně období já ještě... chudoby třeba. Přesně tak. A já hlavně nemám pocit, že bych byla ve fázi, ve které bych si mohla úplně ještě vybírat. Takže jako je pravda, že když mě přistane na stole něco, co je šílené, řekněme tomu, až tak, že to není ani jako bizarně vtipné a trapné, tak jako já třeba tady teď. Tak to potom jako zdíky odmítnu, ale jinak vlastně se snažím přistupovat, a teď to bude znít jako šílené kliše, ale že se snažím ke všem těm věcem přistupovat jako k výzvě a buď je to právě výzva o tom, že nafrkat se prostě 10 obrazů za den na takovém rychlém seriálu, anebo se aspoň naučit předstírat hru na housle třeba, nebo předstírat to, že jsem atletka nebo něco takového. Nebo lékařka. No hezky to šijeme. Já myslím, že si to jako vždycky předělíme anketou, tady věci tak jako sedí hodně přerývaně, děláme prudké střihy a zase se k tomu chvilku vrátíme. Jo? Podobná otázka pro vás, pro tebe, promiň. Já to budu takhle střídat, jestli to nevadí. Nevadí. Lidská práva, svoboda slova, která z těch svobod je pro tebe podle mě jako nejdůležitější osobně? Já vlastně souhlasím s těmi lidmi, co říkali. To znamená svoboda slova,
právo na třeba, a do toho bych ještě zmínila právo na svobodné vyznání, právo na, protože si myslím, že tady v této věci to taky dost hapruje všude možně a my jsme si vlastně loni jsme si udělali takovou bezva cestu kolem takových jako lidskoprávními záležitostmi. Projeli jsme Kambodžu, Vietnam a Čínu a tam právě... Celá rodina zjistila... takhle z Moravy jste jeli? Nebo... Ne, jenom já s přítelem. A jo. Tam jsem zjistila, jak je to fakt strašně důležité. Svoboda vyznání, svoboda slova, svoboda na spravedlivý soud a podobné ten záležitosti. Ten vás čeká dneska tady ještě rozhodně. Spravedlivý soud, no. Tak jsem zvědavá. Co, Dane, doplníš mě nějak pěkně? Nedoplním, já bych prozatím opustil tuhletu právní otázku, možná se k tomu vrátíme nakonec, ale mě docela zaskočilo, když jsi říkala, že si nemůžeš vybírat role. Já ti tak trošku jako zvenku považuji za úspěšnou, považuješ se taky za úspěšnou v tom svém oboru jako herečka? To já asi, mně asi nepřísluší to soudit, protože asi bych si, jako... No jako udělal jsem dobrou kariéru, já nebo nejde mi to. Já jsem teďkon spokojená, že tu práci mám, ale taky může za chvilku přijít čas, kdy ta práce nebude. Takže jako jo, teďkon jsem spokojená, teďkon mám co dělat a mám čím platit ty složenky a uvidíme, jestli to tak ještě zůstane nějakou chvilku. Tohle nezní jako řeč z pozice celebrity, která má pocit, že se jí jakoby strašně daří. Můžu na to navázat ještě jednou otázkou? Cítím v tom hlase nejistotu. Máš teda nejistotu z budoucnosti? Jako ze svý osobní i tady z tý? Mám obrovskou. No. Nervózní. Jsem z toho taková nervózní. No to cítím Jsem mírný paranoik a tak všechno si představuju většinou v těch horších odstínech. No, to je dobře, jsme ji pozvali. To si budeme rozumět. Hodně konvenuje tenhle ten přístup. Tam stála černota, temné vize do budoucna. Já už ráno stávám většinou, je mi vlastně strašně mizerně. Jak stáváš? Takovou náladou. Já teda pokaždý jinou, ale většinou jenom různé stupně té temnoty. Já vstávám strašně blbě a strašně pozdě. Mm-hmm. A v stupně temnoty nesnáším, když vstávám, když je ještě venku temnota. To je furt teďka. Teda na Bali teďka příjemně, v tomhle ohledu. Jo, no tak ano, pochopitelně. Tak teď je to úplně bezva a budím se už s brčkem v puse. Brčkem? Myslím s tím jako s drinkem v puse, tak jsem to myslela. Takže i právo užívat takzvaně by si přidala do toho všeho. Já myslím, že na to užívat tady... si. Tady máme řešení z Moravy. V tom samém rozhovoru si prohlásila, že máš ráda slivovici, dáš si s náma panáka? Prokop snaživě přinesl, já si myslím, to se může. No, teďka potom brčku už si myslím, že... dám si ráda. Jo, tak no. Se trochu volníš. Tak tohle bude fér, na rozdíl od té slaniny, to si dáme, jako všichni s Alešem, teďka, všichni s tebou. Já myslím, že... Jako, nakonec tady moc lidí nezbyde úplně, se to bude takhle pokračovat. Ne, to něco rozdávat do lidí, prosím tě. My jsme se už minule rozhodli, že se budeme snažit o to nejenom tady dělat příjemnou atmosféru, ale také trochu lidi vyhánět. Jo. Také trochu posílat domů, snažit se ten sál trochu vylidnit, protože on není moc velký a je tu čím dál tím plnějíc. Takže platili za to, že šťastný nový rok na Bali, snad se vrátíš. Šťastný nový rok. Asi to už plný zuby za ten rok. Teď já to. Viděli jste Františka Vláčila ve snímku slavnosti Sněženek, jak se snaží dopravit toho panáka. To bych jsem vůbec netahal. Já nezvládnu. Já tam nevohnu už kvůli tý košili. Problém, já třeba vůbec nepiju, Evo. Zatím pij. Já třeba vůbec nepiju. Tak já gratuluju. Za chvilku to bude lepší. Skoro vůbec teda. Já no já jako pojď, takhle přes den těch tekutin vypiju strašně málo. Jo, vůbec skoro. No. Obecně. Další věc. Podle mě lidi, co vlastně stávají s takovým jako mizerným pocitem, vlastně mají i pocit, že není nutný pít, že jaký pitný režim 2-3 denně je podle mě nesmysl. A ten jako vlastně se to nezlepší ta věc, pokud bude. Já třeba to mám tak, že třeba ani moc nejím, jo, že co říkám, že nemusím ani moc jíst. Já to mám třeba tak, že docela dost jím. Jo. A dělá ti to lepší ten dělá ten mě ten to den? Dělá mě to lepším, no. Jo, to musím říct, jo. Mě to dělá prostě horším, no. No to se fakt vyplácí. Ty teda nejíš, nepiješ, zabítka praumíš? Ne, na to nemám koule úplně. To tady nejsi jediná, viď? Já to nemám rád, když se někomu něco stane. To je jako... Ale třeba zabíjačky mám hrozně ráda. No jo, to jsou ty lidi přesně, že přijdu k hotovýmu,
Vlastně, ne, tak ta co je ten rituál s tím prase? Ano, ta se má tady to prase. No hlavně to musí mít všichni ty čepičky. Jo, takže hodně o těch čepičkám, kde by to bylo řek? To by mě nenapadlo nikdy. To je poslední, co mě na té zabíječce vždycky zajímalo. Jo. Ale i tak jsem dost rád, že jsme se tady tím vepřovým tématem docela trefili. Já myslím, že vlastně vám ochutnávala jenom jednu, ne? Z těch čtyřech. Jestli možná se není čas chopit nějaký další. No, kdyby... Možná bych to i jako... Já mám rád jako tabulky, body, hodně si takhle jako hodnotím filmy, všechno 1 až 10 třeba. Tak možná i jako nějaký bodový hodnocení. Tak já zkusím teda, dobře. Tak předpokládám, že toto je anglická. Ne? Ano, správně. Že? Výborně. Neletí žádný míček? Ne, to vůbec, proč? Tak no já budu podle mě si je chtějí vzít domů. Ale to nevadí vůbec, to si to... Výborně, tak zatímco žvíkáš, já bych měl jednu vážnější otázku. V herecké kariéře, v profesi herečky, cítila jsi někdy, že ti někdo dýchá na záda? Nějaká velká konkurence mezi vrstevnicemi? Něco nepříjemného, co se k tomu váže a si tím vždycky zaskočena? Vztah s kolegyněmi, s kolegy, to nás zajímá hodně, tyhle věci. Měli jsme tady Matěj Hátka, ten o tom nechtěl moc mluvit. Jsme museli držet za krk většinu času. Ne, tak to já vztahy mám dobré s lidmi, se kterými chci mít dobré vztahy a ti, se kterými by to asi trošku skřípalo, tak s těma se nějak nesnažím vídat často. A je pravda, jako tady to dýchání na záda, bo to, za krk, to je vlastně, nebo jak se to říká? Nebo za krk, já nevím, kamkoliv, kdo si kam přeje. Příjemný ten dech samotný prostě, přesně, já taky nemám rád tramvají a tak. Je příjemný, vyloženě. Je tak. No, to je spojené s tím povoláním. Prostě každý casting je o tady tomhle a vždycky vlastně člověk, čím víc mu o to jde, tím víc je zklamanější, že to nedostal a že to dostal někdo jiný. Zároveň ale není to osobní zášť. Jako je to třeba jenom taková úplně strašně malinká profesní závist, ale nevím, nemám pocit, že bych... Mě by to samotné dělalo hrozně blbě, kdybych se tímhle měla ještě jako zašpiňovat, no, zaplácávat. To já právě taky mám, no, že zášť právě člověk se tím sám jako zžírá, trápí, to ti závidím, že jsi jako vlastně dobrý člověk v něčem. V tom konkurenčním prostředí hereckým, kde opravdu jde o život trošičku, jak vidím, bych to vnímal asi trošku zjitřenějc, necentně teda, no. No, nám Prokop, náš kolega, zakázal pokládat tyhle ty deep divadelní otázky, protože má pocit, že vždycky ten rozhovor jako klesne. No, že se lidi přestanou smát, je to takový vážný. Tak proto se musím zeptat kvůli němu na tvojí metodiku herectví. No tak... Děkuju. To trošku... Jo. Prosím. Až přehnal možná. Tak jak do toho jdeš teda, no? To bude po každý jiný, ne? Specifikuj trošku, jo? Divadlo, metodika film, herectví, televize. Otázka platí. Jo. Jak si to sama rozstrukturu, jak si to udělej. Jo? Jste neměl pít. Tak já myslím, že v divadle se nejvíc briefujeme potom po zkoušce na pivu. A na filmu je docela blbý si tohle lajsnout, takže tam nevím, tak nějak se dám do područí režiséra či režisérky. Já nevím. Co bylo zatím nejlepší područí? Vlastně o filmech jsme moc nemluvili. Zmiň nějaký hezký područí. Nejlepší područí, který ale zároveň tak jako bolelo. To tak bývá. Tak bylo asi s Ole Bornedalem, dánským režisérem. To bylo fakt husté, no. Ale já si mám pocit, že mám být vtipná. Já vůbec nemusíš nejsem být vtipná. To nevadí. Tohle je deep divadelní otázka. Můžeš klidně říct, co jste s Olem točili? Co to bylo? Oni, kteří nevědí. Byl to dánský historický seriál 1864. No, tak 19. dobrý. No, 19. století, no. Něco 19. Příjemný. A bylo to fajn. A bylo to vlastně celý v dánštině natáčený a já jsem tam vyfasla roli němé cigánky. Takže na tu dánštinu to nebylo nejhorší. Takže to bylo relativně v pohodě. Akorát já jsem se vlastně nějaké ty dánské slovíčka jsem se stejně musela naučit, protože jsem musela vědět, jakým způsobem, nebo takhle, na co reagují vlastně, na co ta moje postava reaguje. Takže když někdo řekl jako tak já jsem věděla, že to jako znamená, nevím, smrt a že jako... Hezká dánština. Přesně, no. Tím to smrt tady už, no.
Takže tak, takže to si myslím, že bylo takové vlastně asi nejzásadnější. Rozumím tomu správně, že nejlepší dosavadní role vlastně byla jako němá. Co si z toho máme vlastně vzít všichni? Jo? Ale ty jsou úplně nejlepší, ty němí, že tam si člověk může vyhrát se všema ostatníma mimika, složkama teda, a nemusí se zaobírat příliš těmi kvanty textu. Takže, to je vlastně dost dobrý. A něco podobného hraju v celetní, tam vlastně 3/4 hodiny Martin Hoffman mluví a já ležím v posteli a 3/4 hodiny umírám. A to bych chtěl hrát docela, tohle, ale já tam normálně ráno vždycky, 8:20, 3/4 hodiny umírám. Ano. V 9:05 se odhodlávám zvednout a v 11 vycházím ven. V tom lepším případě. Jak na koni, umírám strašným způsobem.